já bych na začátek řekl, jestli úplně rychle, jestli tady jako víte, co to je džána, abychom to během pár minut představili a pak se věnovali tomu, pro ty, co víte, džána, takovým jako hlubším aspektům nebo otázkám právě na tebe, co se týká těch džán. No. Je tady, takhle, zeptám se, je tady někdo, kdo jako neví, co to je džána, co to je vnor? A chtěli byste si udělat o tom představu? Ne, jenom by mě to zajímalo, klidně se přihlaste. Ostatní jste o tom už slyšeli, jo? Něco jsem slyšela. No jasně, o tom jako něco slyšeli, jo? No, to něco říkal. Tak ty jsi to slyšel přímo od Budhy, tak to je bezvadný. Takže, myslel jsem si to, tak mohl bys nám k tomu něco říct. Co to je džána? Co to je džána? Jo, no tak džána, vlastně 4 džány jsou vlastně jakoby 8. článek, 8dělní buřové stezky je vlastně v sutách v podstatě jako vždycky definované jakoby 4 džány. To znamená, 4 džány jsou vlastně jakoby definice samády, správně soustředění, to je jakoby nějaká kulminace ty 8dělní stezky. Nebo že taky se často v sutách objevuje jakoby trojice jako tréninku, jako ctnost, síla, samády, paňá, to znamená ctnost, soustředění, moudrost. Tak vlastně to soustředění a samády, jakoby, samozřejmě jsou různý druhy jakoby jiný meditace, samozřejmě jsou jenom džány, ale jakoby to sama samády v sutách je v podstatě vždycky definované jako 4 džány. To znamená, jsou to nějaké jakoby 4 úrovně meditační, kde většinou postupně se ta mysl, jako řekněme, dostává hloubš do soustředění a současně jakoby se zjemňuje tím, že odstraňuje určitý faktory. To znamená, jenom třeba první džána vlastně jakoby asi člověk dostal do první džána, tak jakoby překoná ty 5 nivana, těch 5 překážek, které jsou jakoby nejčastější v meditaci za začátku vždycké praxe. A potom třeba do druhé džány se člověk dostane, když jakoby ustane myšlení, a do třetí, když ustane jakoby píty, to je nějaký jakoby taková jakoby extáze a takhle. A do čtvrtý zase, když ještě se odbourá suka, to je taky jakoby takový už je zase jemnější mentální faktor, takže tím vlastně ta mysl se dostává jakoby hloubš, co se týče to soustředění, nebo někdo to nemá rád, je ten termín soustředění, tak jakoby sjednocení mysli se často používá, nebo si myslím, že je lepší jako termín unification of mind, že ta mysl je jakoby sjednocená, víc jakoby polcená do toho meditačního proužení, plus jakoby odstraňuje nebo zanechává za sebou ty nějaký hrubější faktory mysli, až a vlastně kombinace ta 4. džána, která vlastně třeba jakoby v sutách, což je ten, vlastně pro mě to je ten nejautoritativnější zdroj, ze kterého jako vycházím při meditaci, nebo celkově při snaze se pochopit to budové učení. Tak jsi tady na správné skupině, Jo. která se jmenuje Přátelé dámy. Tak. A kde se rádi vrací právě k sutám, k originálu. Takže pak ta 4. džána je taková, jakoby, že v těch sutách hodně jako z toho se může tak dělat jako zase ten hled, vypasaná, nebo nějaký ještě ty jako bezhmotný stavy a takové věci, tak to je takový jakoby ten dobrý výchozí bod pro další zase práci. Dobře, takže když nebudeme zacházet do podrobností, co je 1. a 4., možná si k tomu právě dostaneme, tak dá se říct, že džány, nebo česky vnory, nevím, jestli znáte ještě nějaký jiný překlad, jsou stavy hluboký, já bych to nazval hluboký koncentrace, čili, a mně se líbilo, že jsi říkal, že to je vlastně nějaká kulminace nějaký meditační praxe, ve který se kvality mysli zlepšují, mysl se utišuje a v určité fázi vlastně je natolik, jsou ty faktory jakoby
ta mysl se utiší tak, že se dá ten stav nazvat vnorem a má to nějaký specifický jako, kritéria, kdy to ten první, druhý, třetí, čtvrtý vnor je. Tak a já asi jakoby rovnou jako do toho seknu, no, aby se na to rozproudili. Sekni. Zrovna jsem poslouchal zase na nějaký jako typ jednoho svého žáka, který tady vlastně je. To máš dobrý řetěz, jako to mají většinou nějaký repeři, nebo? No, já myslím, ještě než přišel, tak tady jsem pustil hip-hop, takže přesně tak. A hlavně to tričko, jo. To bych rád, abyste přečetli. Takže jsem si taky vzal kvůli tomu rozhovoru. Tak, začnu jako extravagancí v rozhovoru s Adžanem Brahmsem popisoval zkušenosti některých mnichů, kteří byli v džáně a stalo se, že třeba je zatopila voda a oni to přežili, nebo říká se, že to přežili, nebo že hořelo a přežili to. A on tvrdí, že pokud je člověk v džáně, tak má vlastně, tak ho to chrání, tak to tělo chrání a má svým způsobem nadpřirozené schopnosti. Je to tak, nebo ne? Myslím, že to bylo dost. Dobrý. Jestli můžu ještě? No, jasně. Tak tady to třeba, jakoby, je to vlastně suta, tady jako v sutě, tady ta story, jako myslím, že to je Majjhima Nikaya, kde ten mnich medituje a myslím si, že to není konkrétně o džáně, ale o tom jako niroda samapati, stání vnímání, pocitování, což je ten úplně nejvyšší a ten jako nějaká jako story, že prostě ten mnich tak jako medituje a on jako někdo zapálí nebo si myslí, že je mrtvý a jde ho na hranici, že jo? No, něco takového a tak jako on jako žije dál, takže to. A já jsem v tomhle jakoby říkám taky, že můj jakoby přístup ke mně jsme jako raný buddhismus a myslím si, že i v sutách, jako nejen třeba Theravada, Abhidhamma nebo takhle, ale i v sutách jakoby jsou suty, které jako nemyslím si, že jsou přímo od Buddhy, myslím, že jsou nějaký jako pozdější přídavek, který jakoby nemyslím si, že jsou jako od Buddhy. A tak tohle je třeba jeden z nich. A jestli někoho jakoby tady ten směr zajímá, tak určitě doporučuji si přečíst třeba knížku od Richard Gombrich, jako what the Buddha thought, jako ne co učil, ale co myslel, jako v angličtině. A to vlastně on říká, že vlastně jakoby je to taková trošku jakoby vůči Theravádě, že jakoby ta Theravada v průběhu času ztratila určitý jakoby, jak to říct, se odchýlila od té jakoby raný původní damy v nějakých věcech a jedna z nich je, že tak jakoby všechno bere do ultimátního levelu. Jo, že jakoby i v té Abhidamě nebo v té jakoby analýze toho učení často to jde jakoby až z mého pohledu, nebo říkáte, že to odchýlení od těch původní jakoby do strašných jako ultimátních prostě levelů, který něco potřeba. Tak, a myslím, že tady to je taková jakoby výraz toho, taková manifestace, že prostě jakoby představa, že když někdo má jako nějaký nejvyšší meditační dosažení, že jako nesmrtelný, jako podle mě, jako jak jsem napsal tu knížku o tom, jako že spousta lidí to třeba jakoby je to tak vysoký jako meditativní stav, že jakoby asi ne všichni třeba tomu budou věřit nebo takhle, ale jakoby nějak jsem přesvědčený o tom, jako, že jsem v tom stavu byl a jakoby nevidím vůbec důvod, proč by něco takového mělo fungovat, jakoby člověk jako vypnutý v tom smyslu, že je jako bezvědomý, ale jakoby důvod, protože jako není to prostě žádný důvod, jako když někdo zapálí, tak složím. Jasně. Tak, abychom zase všichni věděli, o čem se tady bavíme. Bavíme se o tom, když člověk projde 4 džánami a 4
to, čemu se někdy říká nehmotný džány, ty to nazýváš, Formless attainment, nehmotný dosažení, jo, nehmotný stav. nehmotný stavy, tak potom pořád je tam ještě nějaká práce mysli, velice jemná, a pokud i tuhle vlastně práci mysli člověk vypne, tak se vlastně mu vypne vědomí a dostane se do stavu, který se nazývá ustání, vnímání a vědomí, nebo Vnímání a pocitování. pociťování. Cessation of perception and feeling. Ustání vnímání a pocitování. No, stání vnímání a pociťování, takže to je ten stav, ve kterým je člověk bez toho vědomí, čili v příběhu od Budhy, ale možná teda nebyl od Budhy, se mluví, že člověk v tomhle stavu vlastně je nesmrtelný. Takže tohle Tomáši není. Dobře, já bych spíš jako třeba, jako sutta spíš si myslím zajímavější, které si myslím, že dávají smysl, kde Buddha mluví o tomhle stavu, je vlastně, že on jakoby to porovnává ten stav s mrtvým člověkem. Vlastně jakoby, on říká vlastně jakoby v tom smyslu, že tam jako není žádný vnímání, pociťování, to je stejný, jako v podstatě ve všech faktorech to je stejný, ten člověk jako je úplně vypnutý, nic neprožívá, jako pro něj ten čas jako neexistuje, ani si nic nepamatuje. Ale ten rozdíl je v tom, že jakoby pro toho člověka v tom meditativním stavu, a to tak jako je těžké to přeložit spále, ale jakoby nějaká jako životní energie nebo to životní teplo, jakože biologicky jako pořád je živý a že z toho jako stavu se potom probudí. To je vlastně jakoby ten jediný rozdíl podle té suty, kde Buddha říká, jako, že mezi mrtvým člověkem a člověkem v tom stavu. To znamená jakoby ta pointa toho stavu, že jakoby člověk je prostě, když to řeknu, jako bezvědomí, ale není to jako bezvědomí typu, je to samozřejmě něco jiného, než jako praštíte po hlavě, jako on se dostane do bezvědomí, je to jako meditativní, že to člověk jako, že to vědomí jako vypne jako záměrně meditativně. No a pojďme teda k jakoby praktickému užitku. Jaký vlastně jaký vliv má džána, nebo právě dosažení ustání, vnímání a pocitu, čili ten nejhlubší stav na vhled, vipassana, a z toho plynoucí, jako, jaký to má vliv na to osvobození. Tak jednak ještě než se dostanu k tomuhle, No. jako ten jeden, když ty se zeptal na ten hled a vipassanu, tak když to rozdělím, jakože v sutách často samozřejmě, jakože co je jako podpůrný dosažení nebány, jako samata vipassana obojí, jakoby praxe klidu i hladu. Pak v těch buddhistických kruzích často jakoby jsou různé skupiny nebo tradice, které přednostnou jedno nebo druhý, je taková kontroverze. Ale vlastně, když člověk čte suty, tak je tam jako v obojí vždycky, takže je to takový jakoby to. Tak, já to teda upřesním, já jsem tím myslel výsledek meditace, čili ne jako proces, tu techniku, která se nazývá vipassana. Takže já si k tomu dostanu, já jsem ten šel jenom kolem. Jo. Takže jako řeknu jako ten jeden výsledek z hlediska toho samata, pak se dostanu k té vipassana, že ta mysl je jakoby extrémně jakoby klidná, jako i mimo tu, no, v té meditaci jako vypnutá, kde člověk neprožívá nic, ale potom je jako samozřejmě jako ten klid té mysli jakoby, myslím si, že jako pro člověka, který nezažil tohle, jako nepředstavitelný. A k té vypasaně, jakoby jednak, myslím si, že ta hodnota v tom je, že člověk jako vlastně na vlastní kůži, na vlastní zkušenost zažije to, že těch, zase v těch sutách strašně moc jako všechno to je o těch jako five aggregates, jako pančakanda, to je jako, že vlastně ta existence 5 agregátů se to dá nějak shrnout. A člověk vlastně jakoby zažije na vlastní zkušenost, že jak to jako pomíjí, že to jde jako vypnout, že prostě myslím, já to vnímám tak, že z velké části ta představa toho já, to je jakoby, že lidi jsou připoutaný k tomu já a mají tu představu té osobnosti,
a vyplývá z toho, jakoby, že to vědomí je jako kontinuální, že jakoby člověk si pamatuje svou minulost, že má nějaké vzpomínky takhle a v podstatě jakoby má takovou kontinuitu, že to vytváří dojem nějaké jako stálosti. A tady přitom jako ten benefit tohle stavu, toho vnímání, ustání vnímání, pocitování, že vlastně člověk jako zažije fakt, že to vědomí, ono se to jmenuje ustání vnímání a pocitování, ale jakoby ten pátý agregát to vědomí jak ustává taky, akorát to není v tom názvu, ale jakoby taky je to vypnutý. Jakože na vlastní kůži zažije, že fakt to jde jako vypnout a zapnout ona nás prostě a že to není jakoby, že to je jenom nějaký přírodní, jako přírodní proces, s kterým se jakoby běžně my jako přirozeně identifikujeme, ale nemá to nějaký jakoby danost, protože to jde jakoby vypnout v meditaci, pak se z toho zatím člověk probudí a potom ještě řeknu jeden teda benefit, který z mé zkušenosti možná jako ještě vnímám jako intenzivnější nebo významnější a to je jo, jako jeden z těch jak se to říká česky, základů mysli jako asava, jakoby existence nebo touha po existenci a vlastně jakoby, nebo je to jeden z těch jakoby toužení, který drží ty bytosti jako od nebány v samsáře a vlastně druhá strana jakoby stejný mince se říká něco jako strach z nebány. Jo, jakože vlastně jakoby ta nebána je jako ustání existence a člověk jako třeba pokud je buddhista, tak má jako nějak jako intelektuálně to jako ví, že by tam měl směřovat, jako chce to, ale podvědomě je tam nějaký ten pud sebezáchovy, že vlastně jako kdyby to jako známe, kdyby měl jako čudlík a mohl jste říct, ok, teď to jako zmáčknu a prostě ta existence skončí jakoby bezbolestně umřu a už nebude existovat nic, to je vlastně jako nebána a teď jako kdo by to zmáčknul, že pořád je tam ten strach, jakože prostě člověk je připoutaný k tomu, té existenci. A nechci vracím tomu, co chci říct. Takže to ustání vnímání, pocitování má jako velmi pozitivní efekt na to odbourat ten strach z té nebány, protože vlastně jakoby člověk na vlastní zkušenost zažije, že vlastně když se to jako všechno vypne, že to jako v pohodě, že to jako nebolí, člověk jako o nic nepřijde, to jenom prostě jakoby totální klid, pohoda, jako není se jakoby čeho bát toho ustání a taky vlastně tenhle jakoby stav si myslím, že má velmi dobrý vliv na to, že to snižuje ten strach z nebány a touhu po existenci. A je to jenom to, že zažiješ to vypnutí, anebo ty vidíš v tom hlubokém utišení, vidíš, jak těch 5 agregátů vzniká a zaniká, nebo vědomí jak vzniká a zaniká z ničeho, vzniká do ničeho, zaniká, vidíš ten proces. Ten proces vidíš jako, který se děje bez tvýho přičinění. Nevidíš to, jakoby tam vlastně jakoby jako nějak medituješ, jsi na nějaký jakoby úplně hranici jako vnímání, kdy jako jsi takový jakoby skoro vypnutý, ale ještě ne. A jako pořád jsi přivědomí a pak vlastně jako když se to stane, když to vstoupíš, tak jako ty jsi bezvědomý, ty o tom nevíš. Takže tam píšu vlastně v té knížce, jakoby v praxi on je to jakoby 100% jako ten prožitek je spojitý. To znamená, jako ty medituješ a jakoby ten okamžik toho, poslední okamžik předtím, než do toho vstoupíš, že jsi přivědomý, okamžitě je následovaný tím okamžikem subjektivně, když z toho vystupuješ. Protože tam mezera ty jakoby o ní nevíš. V tom je to třeba jakoby jiný oproti nějakým jako spánku nebo takhle, jakože když prostě jdeš spát, jakoby, tak řekneš, že nejsme jako úplně přivědomí, ale jakoby není to tak, že prostě jdeš spát a jakoby hned se probudíš subjektivně, jakoby tam máš, když se probudíš, máš nějaký pocit, že tam byl nějaký počas nebo něco. Ale tady jako fakt ne, to znamená jakoby v tom jako
myslím, no, jakoby nemůžeš si být vědomý ustání vědomí, takže jakoby ty o té mezeře, o tom stání pocitování, tam ten prožitek není žádný. Ani v těch předchozích stavech nevidíš ten koloběh těch 5 agregátů, jak se napojují na smysly a vytváří vlastně vědomí. Jo, tak vlastně jako v přechodu ze 4. džány do té první jako toho nehmotného stavu, to je ta jakoby oblast, překlad asi oblast omezeného prostoru, tak tam vlastně jakoby ty nehmotné stavy jsou definovaný tak, že jako ustává vnímání hmoty fyzického těla a smyslu. To je vlastně jakoby, to je ta celá pointa toho. A to je ta rupa, to je ten první agregát, rupa jakoby hmotný tělo a smysly. Takže tam v tom vlastně vidíš, jakoby přímo jak ta rupa subjektivně, pořád tělo, subjektivně jakoby prostě ustane pro tebe existovat. Tak to je jako, a pak v těch nehmotných stavech jsou teda jenom vlastně jako ty 4 agregáty. A pak jakoby ten přechod do toho ustání, tak tam pak už jakoby ustane i ty 4 jakoby subjektivně. Dobře. A tenhle zážitek, podle toho, co jsem pochopil z knížky, tak má vliv na subjektivní pocit nejá, na nedualitu. Jakým způsobem to zafunguje? No, jakým způsobem, jako proč taky nevím. Jako představuji si to, že prostě má to nějaký určitě jakoby celkově ty od té první džány do té 9, jakoby to je strašně cítit nějak v mozku, že se něco děje. Myslím si, že to má určitě prostě nějaký jakoby, nevím jak to popsat vědecky, když studuju to, jakože taky jsem byl v kontaktu s nějakýma jakoby tady ty stavy se studují třeba jako na Harvardu je prostě nějaká jakoby MGH. Nevím, mají tam prostě nějaké jakoby vědecké pracoviště na studium tady těch jako džán a takovýchhle stavů. No, takže jakoby Říkáš, že to vlastně jako přichází postupně s prohlubováním koncentrace skrz džány, nehmotné stavy, nakonec ustání, že pořád je to posun k tomu, té nedualitě, pocitu. Jo, no a ta nedualita jakoby vlastně to spíš jako v tom ustání vnímání a pocitování jakoby zase během toho stavu jako člověk nic nevnímá, takže tam se o tom ani nedá mluvit, ale jakoby po tom vystoupení nebo takhle má to jakoby velký efekt na to, že tady to je jako strašně asi rozšířený pojem v nějakých jiných náboženstvích nebo takhle na tu říkáš dualitu, že člověk jakoby subjektivně nevnímá jakoby ten jakoby já a ten externí svět, ale jakoby je tam jenom to vnímání, jako z hlediska té buddhistické termu, jenom jako perception sanya, a jakože je tam to vnímání, ale není tam jako ten, kdo to vnímá, prostě ten stav jakoby se děje, ale není tam ten rozdíl mezi tím, jakože já to vnímám, subjekt, objekt, a to vnímání je prostě jenom taky jako, je to strašně jakoby najednou neosobní. A říkám, jakoby tady ten stav jakoby reportuje nebo o tom mluví jako hodně lidí i třeba při nějaké jako hodně jako meditace, jako bez džán nebo takhle, takže to, ale myslím si, že to je hodně jakoby, to má jako škálu, že to může být slabší nebo hodně intenzivní, nebo aspoň podle mých zkušeností, takže jakoby tady to ustání a vnímání, pocitování, jakoby má, říkám, jak to funguje jako v tom mozku, nevím, proč to taky nevím, ale prostě nějak to funguje tak, že potom jakoby čím díl to člověk praktikuje, tak jakoby se většinou to je jako po té meditaci, když to se člověk jako vynoří a čím díl to praktikuje, tak se jako ta doba, kdy to trvá, jakoby prodlužuje, až v tom je třeba skoro jako celý den, nebo jako permanentně. A je to ta, jak říkám, jak se non-dual awareness, non-dualita, že jakoby člověk
jakoby to prožívání toho světa externího jako prožívá jako velmi osobně a ztrácí se tam ta dualita mezi subjektem a objektem. Což je vlastně jakoby, to řekne jakoby z velké části asi jako ta pointa nebo ten cíl té praxe, že jo, protože to je to anata, to je to vnímání jako skrze, vnímání těch věcí jako anata, jako bez té identifikace. Což musí být bezvadný. Ne? Jo. A jako bezvadný pocit. A kolikrát to ustání dosáhlo, a když si ho dosáhl, jak z něho vystoupíš, když nevíš o sobě, jak to vlastně skončí? Až to skončí, tak to skončí, jako, nevím, jakože jsou asi, dovedu si představit, že jsou jakoby mniši nebo lidi, kteří řeknou, že to dokážou nějak jako načasovat. Jo, jakože řeknou, OK, chci v tom být hodinu, tak v tom budu hodinu. Tak jsem jako tak, tohle jsem jako nedospěl do takového stavu. A jakoby pro mě to bylo tak jako, že prostě ta díl, jak tam jako taky v knížce píšu, jako ono je jakoby v podstatě nemožný vědět, jak v tom seš. Přesně. Jo, protože že, jak říkám, ten prožitek je jako subjektivně spojitý, takže to není tak, jako, že v tom jsem a jako jediný, co může člověk dělat, je vlastně si jako kouknout na hodinka, jak dlouho byla ta meditace a subjektivně, jako kolik času z té meditace jako chybí, jakože když vím, mám zažitý, OK, tohle, jako vím, jak trvá, jak je cítit jako hodinu meditace, subjektivně hodinu času, a pak se na hodinky a jako meditoval jsem hodinu, ale přišlo mi to jako půl hodiny, tak jako můžu odhadovat třeba, že jsem byl půl hodiny, stejně takhle. Ale tohle je hodně jakoby zrádný, protože v té meditaci jako pak ten čas jako je hodně tak jako relativní. Ale no, co bylo to? Protože nevím, jestli se to týkalo džány nebo toho ustání, že tam mnich může být 7 dnů, Jo, jak se aby se ti jako nestalo, že medituješ a za 7 dnů se z toho probudíš. Hele, těch 7, já si myslím, že to je zase takový, to je další věc, když se vrátím k té knížce od Richarda Gombriche, jakože, který on říká, že ta Theravada, tak jakoby oblast, ve kterém jako sklouzla trošku jako stranou, a je jako literalism, jakože bere všechno strašně doslova. A to je třeba jako jeden příklad, je jako číslo 7, že jako v těch sutách, tak já to teda chápu, jakože ty čísla jako v sutách, třeba když jako je tam často číslo jako 500 nebo něco, že někde bylo 500 mnichů, je to prostě jako termín, protože jich tam bylo hodně, a protože mi řekneme, jako čekám tady jako třeba milion, mám milion věcí, tak jako nemám jich milion, mám jich hodně. A že to číslo 7 je často jako v sutách a znamená to prostě pár, málo. A nemyslím si, že to je jako myšlení doslova. Takže to je tak jakoby vtipný, že... Takže nemusíme se toho bát, jo? Kdybychom se tam dostali, že... Ne, určitě ne. Určitě ne. Myslím si, že to číslo 7 je jako nějak jako prostě pár, není, jako není myšlení doslova, ale myslím si, že jakoby není problém se z toho probudit, jako spíše problém v tom být díl, jakože z mý zkušenosti, nebo tak nejsem jediný, kdo s tím má zkušenost, tak to je spíš jako když to člověk začne dosahovat, tak jako je rád, že tam vydrží pár minut a pak se to postupně prodlužuje a jako být v tom jakoby třeba jakoby půl hodiny je jakoby strašně těžký, to je prostě jako to není sranda, jakože znám lidi, tak nějak jako nějaký YouTube jako guru nebo co, který jako tvrdili, že v tom byly 7 dní, jak já tomu věřím. Jasně, protože v džáně tam jako můžeš být hodiny a nevíš, jako ten čas ti je jako teče velice rychle, tak mi překvapuje, že to je takhle naopak už jako toho ustání relativně rychlý. Ale tak jako já říkám, jako třeba jako pro mě to bylo těžké, jakože pro mě jsem nikdy nedal, že bych to byl nějakou hodinu, jako podle mě nejdíl třeba jako asi, já nevím, 40 minut nebo takhle, ale tak já neříkám, že jsem jako nejlepší meditátor, co kdy možná to ani není potřeba, ne? Jo, jako pak
tak pak možná jako to má zase jako nějaký větší efekt třeba na tom doletu, nevím. Ale jo, jako myslím si, že pak už to je takové jako debata, jako že bavit se o tom, jestli to bude 40 minut nebo 2 hodiny, že to už. A nemůže to mít naopak třeba nějaký negativní vliv na psychický zdraví, jo? To, že jako máš si vědomí takovýmhle způsobem. A pak zase nahazuješ, víš, jako třeba žárovky, když hodně stále žárovky, zapínáš, tak o tom to odejde. Myslím tě strašit. Ne, myslím si, že ne. Jakoby veškerý ty jakoby, efekty pro mě osobně jako nevidím žádný negativní, jsou jakoby jenom pozitivní. Jako je tam jakoby takový jako strach ze začátku, taky podpisuji v té knížce, jako samozřejmě, že jakoby je to prostě nějak jakoby, když to řeknu, jako extrémní stav, jako že člověk se prostě sám jakoby vypne a je tam určitě nějak jako předtím poprvé jakoby nějaký strach z toho neznáma a strach, že vlastně jakoby člověk má tendenci mít jako, chce mít tu kontrolu nad tím, co se děje, být přivědomý a když jako ho vlastně jako na hraně toho, že ho ztratí, tak je to jakoby tam určitě nějaký jako strach. Ale to je právě asi jako způsobený tím jako tím připomínatelností tý jakoby tomu já nebo té osobnosti a když vlastně právě člověk jako si zvykne na to, že to dá vypnout, zapnout, takže tam vlastně jako to trvá a vlastně jako, že tam jako není, tak co, tak jako on and off, prostě vědomí. To jako tak ten strach ustane, ale jako zdravotně, nevím, jako myslím si, že jestli to má nějaký efekt, tak si myslím, že určitě jenom pozitivní. Dobře, tak kdyby si na něco přišel, tak nám dodatečně řekni, abychom včas dali stopku, jo? Tak já mám ještě pár otázek, ale ty si třeba nechám na konec a vidím, že už vzadu se hlásí Honza, takže pojďme do toho. Moc zdravím. Já bych se chtěl zeptat na takovou jednu otázku. Já jsem nečet moji nebo vaši knížku, ale když člověk takhle, třeba ty mluvíš o té osobní zkušenosti z té džány, pokud by si to vzal z pohledu třeba na moudrost, etiku a soustředění, tak ta zkušenost z té džány, tvoje něco osobního, jak ti změnil pohled nebo pochopení, protože samozřejmě člověk na každý úrovni nějak jinak vnímá moudrost, o který mluví Buddha, nějakým způsobem ochutná v nějaký míře, potom nějaký soustředění nebo něco. A ta džána přece jenom, ona možná, já si to představuji, že i pro její dosažení je potřeba už vykultovat určitou, řekněme, moudrost nebo dovednosti. Pokud se tohle stane, pokud ta mysl je oblažená, tak jak Buddha i doporučoval někomu, aby se trvávali v džánách, že je to jako, když to přeženu, jako osvěží, že to je ta jediná radost světská, kterou doporučuje, být v první, v druhý, třetí, čtvrtý džáně, tak pro tebe pochopení těch jiných aspektů, co se třeba změnilo? Jako, jak si najednou jako retrospektivně začalo vnímat to, o čem Buddha označil jako moudrost, nebo jako etiku, nebo jako soustředění? Kam tě to posunulo? Já myslím, že jakoby ten největší efekt toho je jakoby ta relativita toho prožitku, jakože vlastně tím, že když člověk jako zažije něco jakoby o tolik lepšího než ten jakoby světský, řekněme, jako smyslný život nebo smyslný požitky, jakože že Buddha říká, proč, nebo jeden z těch nebezpečí, že jo, samozřejmě jako věcí, jako smyslný požitky, hodně strašně to jsou tak, a jako Buddha se ptá, jako proč lidi se uchylují těm smyslným požitkům, protože neznají jinou cestu od bolesti, od strasti. Prostě jako žiješ v tom smyslném světě, jako smyslu a jakoby nějaká jako mentální nebo fyzická oblast, tak se od toho ulevíš, prostě užiješ si nějaké jako smyslový požitky. A jako vlastně ta zkušenost toho, že jakoby existuje něco, co vlastně vůbec není s tím světským smyslovým světem jako spojení, nebo pak to vychází z toho, nebo je to zrození, doslova v té sutře to je jako napsané, že ta první džána je zrozená z odloučení, takže něco jako to je zrození z odloučení od toho smyslového světa a jakoby zažiješ to, že to je jakoby fakt jakoby xkrát prostě jako lepší, tak jakoby ztrácí zájem pak o ty jakoby světské věci a jakoby pomáhá to tomu, že jakoby se od toho jakoby líp podpoutáš, protože nemáš jakoby to nějak jako zapotřebí a tak.
Takže asi v tomhle smyslu, jakože v tom má to víc efekt podle mě na tohle, jakože v tom smyslu, že jako ty relativity, že najednou máš něco lepšího, takže jako je pro tebe jednodušší se odpoutat od těch smyslových požitků. A myslím si, že tady ten efekt, aspoň teda pro mě, je významnější, než ten, že bych tam strašně jako něco viděl, jako nějaký vhled, jako nějakou, myslím si, že možná jako lidi mají představu, že tam vhled je něco, jako, že najednou něco jako vidím, nějaká jako vize nebo něco, tady to, tam myslím si, že myslím si, že je to víc potom, že člověka to potom víc táhne k tomu odloučení a k tady těm bude povolený nebo hodnému požitku, tomu meditativnímu, než tomu smyslovému. Děkuji moc a já už pak přestanu. Jednu nebo možná rozvětvenou otázku. Čím si vysvětluješ, nebo když čte člověk příběh, když Buddha byl těch učitelů dvou, kteří byli schopni dosáhnout první 4 džány i další ty 4 nadsvětský, de facto Buddha se to u nich naučil, ale přesto to vyhodnotil, že to ještě není ten cíl, že to nevede k tomu, co on popisuje jednoduše řečeno nirvána, takže je vlastně opustil a šel to zkoumat dál. Jak ty si to třeba z vlastní zkušenosti třeba vysvětluješ, když to takhle řeknu hloupě, a potom, jestli si třeba někdy nepocítil, když ta mysl je takhle usebraná a má schopnost, já to nazvu třeba hluboké koncentrace, jestli ji nepoužít jakoby pro zkoumání něčemu, co Buddha nazýval jako závislé vznikání. Jako aby člověk asi do hloubky viděl, což souvisí se 4 už tělema pravdama, vlastně, když opravdu vzniká toto, vzniká tam to, v tom je i ta neosobnost. Tak jestli to člověka netáhne potom, když má jenom tu schopnost té mysli, třeba řekněme skliděný z té džány, začít zkoumat ty a jestli to vlastně nebyl ten důvod, proč Buddha i po zdokonalení těch 8 džán ty učitele opustil, jakoby nebo vydal se vlastní cestou. Jak ty si to třeba vysvětlíš takový příběh, nebo to, co v těch sutách je? Tak jako v tom kontextu, že historicky vlastně ta situace v té době toho Buddhy, nebo tak jak to chápu, byla vlastně, že ty asketi vlastně jako měli nějaký povědomí, nebo aspoň některý teda měli nějaký povědomí, že existuje nějaký koloběh znovuzrození a že ten cíl vlastně a že to je utrpení a cíl je z toho se dostat. A když to jako hodně zjednoduším, tak Buddha je vlastně jenom ten, který na to přišel, jak to udělat. Takže tak jak chápu tu storu, který říkáš s těma učitelema, jednak teda oni ho neučili ten 7. a 8. stav, tam v těch sutách není napsaný, že dělali ty 4 džány, to je taková jako kontroverze, jestli to už věděli nebo ne, ale to je jedno. Takže já si to vysvětluji tak, že on měl ten cíl přijít na tu cestu z koloběhu, to znamená jako tu nibánu, vyhasnutí, ustání existence, ale vlastně ty vysvětlý stavy, třeba ten 8. podle něho jenom vlastně vede ke znovuzrození v té sféře ani vnímání, ani nevnímání, ale nevede ven z toho. To znamená, to je to vlastně, když tak řeknu, je to jenom v úvozovkách jenom to samádhy, ale není to ta moudrost a ta dispassion, ta bezvášnivost, která vede k ukončení toho koloběhu znovuzrání. Takže tak já to chápu, že on se od nich odloučil proto, že ono to i v těch sutách je napsané, že prostě to je fajn, ale nevede to k nibáně. Vede to jenom ke znovuzrození v těch nějakých stavech, které odpovídají tady těm stavům. Takže to je tak, jak chápu, proč se od něj odklonil, a potom druhý bylo závislé vnikání. Jestli to člověka neláká nebo nedává mu větší šanci, pokud ještě má nějaký otisk, protože věřím, že si četl nějaký suty, něco ti k tomu přivedlo. Jestli nejenom to nezačalo jako nějak víc sepí na to, o čem jako Buddha třeba mluví v těch nejhlubších sutách. Jestli to je jako nápomocný velmi vlastně. Já si myslím, že konkrétně třeba to závislé vznikání určitě samozřejmě, tak to je to, čím se ten Buddha odlišuje od těch asketů toho jeho času. A v tom je jiný, nebo v tom je to unikátní to učení, to závislé vznikání.
ale myslím, jako vzhledem k té meditace, myslím si, že to třeba konkrétně závislý vznikání, myslím, že to hodně víc jakoby o nějakým pochopení toho moudrostí, o nějaké jako kontemplaci toho, než že by to člověk jako nějak prostě jakoby viděl té meditaci jako nějakou vizi nebo něco, nevím jak to, nevím jestli viděl na to, co se ptáš, ale jako nevím, já třeba osobně jsem jakoby systematicky v meditaci nikdy jakoby nepracoval se závislým vznikáním jako s těma všema 12 článkama. Tam jakoby v té meditaci co se týče jakoby, že tady řeknu samatha jsou jenom ty stavy a pak ta vipassana, tak pro mě třeba jakoby konkrétně já jsem použil tak jako takový návod na manuál Majjhima Nikaya 64, kde vlastně jakoby je to jako popsaný, že ten někdo se tyhle stavy a pak je právě vidí jako anicca, dukkha, anatta, jsou tam takový ty synonymák anicca, dukkha, anatta, jako že to je, já to znám angličtině, tak to nebudu říkat, ale jako, jo, že jakoby potom tady ty stavy meditativní kontempluje, že jsou jako pomílí, že jsou stejně neuspokojiví, že jsou jako neosobní a tím se od nich jako odvrátí i od tady těch stavů a všeho a tam jsou jako se osobní. To je jakoby tady, jak chápu, tak tady to je jakoby vlastně, pro mě tady to je jakoby návod na praxi toho vhledu. Že vlastně jakoby tady z těch stavů, na základě těchto stavů potom kontempluje těch 5 agregátů nebo 4 v těch mohlových stavech jako anicca, dukkha, anatta a to vede k tomu, k té bezvášnosti, k tomu odvrácení se od toho, k tomu opuštění toho toužení a k nirváně. Takže tak, ale jakoby pak, říkám, jako závislý vznikání jako jedna věc je jakoby ten princip, a jakože když existuje tohle, tak vzniká tohle a tak dál, který jakoby se dá aplikovat na spoustu věcí a pak jiná věc je jakoby ten 12členný jako řetěz, což je jenom jako jedna konkrétní nějaká jako manifestace tady toho principu. A to si myslím, že je spíš taky jakoby na kontemplaci, na přemýšlení, než na nějakou jako meditaci. Aspoň pro mě. Když se to vypne, když se z toho dostane zpátky, tak jak to vypadá tak jako v tom reálném světě, jako třeba, jako daří se ti to třeba i teďka, když bychom byli tady, třeba se do toho nechci dostat, ale jakoby... No a tady jakoby v tom běžném životě nám takhle jako záleží na tom, jaký má člověk, kolik člověk medituje a jakoby jaký má, co dělá, když nemedituje, že jaký má podmínky, když člověk jakoby přestane mít ten retreat mode, jakože je někde v lese v klidu, tak samozřejmě jako to samády jakoby začne ztrácet. Takže jakoby určitě jako v nějakým úplně normálním světě si myslím, že to je jako nedosažitelné. Jako v běžném provozu. Můžu se ještě zeptat? Jestli ten klid mysli, jestli ten klid mysli, tak jestli jakoby trvalejší, potom dál v životě, v reálném životě, jestli ten klid mysli jako vydrží, jako permanentně jde ten díl, anebo se to pak zase ztrácí zpátky, stahuje se to jakoby klid mysli. Myslím si, že jakoby, jak to vezmeš, jako ten klid mysli ve smyslu jako samády, že řeknu, jako, že to je, jak já říkám, že to je vysloveně jako na fyzickém úrovni, jako cítí v mozku, jako se něco děje a prostě jakoby fakt ta mysl je strašně jakoby soustředěná, tak tohle, to samády, tohle jako se začne ztrácet časem. To prostě jako, ať je člověk arahant nebo není, to prostě jakoby dočasná věc, to je jakoby nějaký jako sval, když ho prostě jakoby můžeš být super sportovec a když prostě přestaneš trénovat, tak ty svaly začnou ochabovat. Když jsi prostě olympionik, to jakoby prostě ne to. Tak třeba zase, jako když začneš trénovat, tak jako už ti to trvá kratší dobu než nějakému začátečníkovi, jde to rychleji nahodit, protože víš jak na to a je tam třeba nějak jako paměť jako to, ale začneš se ztrácet a pak jako myslím si, že ta druhá nějaká jiná dimenze trošku toho klidu může pramenit i z nějaký takový jako toho spíš jako z nějaké jako moudrosti nebo z nějaké jako poznání toho jakoby od té oslavení těch takových těch žádostí a tužeb a takových a to jako je taky jako spíš nezávislý třeba na tom samády a meditaci, tak jakože člověk, když dosáhne nějaké jakoby vyrovnanosti, která pramení spíš jakoby s pochopením té damy
tak to pak jako nezávislí na té meditaci a takhle a to může třeba zůstat člověku jakoby díl jako, nebo pořád, i když nemedituje. Ale prostě po těch prožitcích těch džán vlastně, tak potom vždycky jakoby nastane ten větší klid mysli. Jo. Vždycky po těch džánách, po těch prožitcích džán, tak prostě ten klid mysli je větší a potom se třeba postupně v životě vytrácí a po ty džány se jakoby prohloubí. Jestli to takhle Jo. Tak jakože v té džáně jako takový při té meditaci, to samozřejmě ta džána, tak to je jako to nejvíc jakoby, jako čistý to samády. A pak samozřejmě má to efekt, jako když člověk domedituje, jakoby po té meditaci, jakoby v závislosti, jak dlouho to trvá, jakoby ta strašnost, to záleží. Ale jako trvá to a tak no, a jako je to asi jako ovlivnění, je to prostě jako nějaká přímá úměra toho, kolik medituje a jak říkám, jako jaký má podmínky, když nemedituje, jako když člověk tady v Praze, jako pro mě třeba takhle, jako že přijít z tohle se jako do Prahy, to je jako prostě úplně, protože jsem se odstěhoval do Rožnova. Takže a když jako má podmínky, jakože prostě v lese a jakoby nebaví se mu s lidma, tak to je samozřejmě to samády jakoby drží díl. Je to jakoby hodně o tom, to já vlastně říkám i v té knížce, jakoby, že ta meditace formálně jenom část toho, je to strašně moc o tom, co člověk dělá mimo tu meditaci. Děkuji. Můžu se teda Tady zeptat, se hlásí. Máš první. Já jsem omlouvám, já jsem na to nechtěla navázat na ten Jo, dobrý. jako bylo spojený, jo. tak já vlastně taky navažuji zase na tebe. Takže, protože někdo, když jsem se na to ptal někoho, kdo taky říkal, že jako vlastně tady těch stavů dosahuje, tak třeba říkal, že to je jenom jako mentální cvičení, když prostě jako ten postup, prostě jdeš potom v tom postupu, jak je popsaný, tak to prostě dosáhneš. A já mám teda zase zkušenost, protože že jo, třeba mě to hodně nutí přemýšlet právě o těch světských záležitostech, jako třeba ať už radosti nebo starosti prostě běžného života a to jakoby člověk musí odložit stranou, aspoň taková je moje zkušenost, aby vůbec se ponořil do nějakého kultivace, pěstování, soustředění a jakoby někdo proto má asi talent a je to pro něho jenom mentální cvičení, ale jako moje zkušenost je taková, že musím rozvinout nějakou moudrost, abych to jako vlastně si řekl, že to není tak důležité myslet na ten svět a že vlastně ten čas můžu beze všeho dát tady tomu, jo, a dostatek času. A někdo taky říkal, že třeba v Barmě se říká, že ty ženy takové, kde žijou v nějakých tradičních komunitách, že nemůžou změnit svůj osud, když jsou vlastně odevzdané svému osudu, že jako se jim snadno dosahuje tady těch stavů, protože vlastně ta mysl je tak nastavená, že vlastně ten můj osud je stejně daný, jakoby není nad čím moc jako uvažovat, moc to řešit v životě. Nevím, jako to jsem jenom tak slyšel od lidí, co se vrátili z Barmy. A tak jak to vnímáš, jestli je to pro tebe spíš opravdu jako mentální cvičení a myslíš, že proto máš třeba nějaký talent, nebo že myslíš, že je tam opravdu nutné rozvíjet nějakou moudrost už dopředu, než vůbec se člověk může snažit dosáhnout nějakých takových hlubších soustředěných stavů a vlastně už si zdůvodnit, že to stojí za to, že vlastně nemusím přemýšlet na to, že prostě musím opravit tamto nebo tohle, setkat se tam s tím člověkem, vyřídit tohleto. Nevím, jakoby, co přesně myslíš tím jako mentální cvičení, jakoby, co... No, někdo to tak, to jsem jakoby slyšel, já si to právě ani nedokážu jakoby představit, někdo prostě řekne, ne, tak to jako jenom, jakoby prostě, když si přečteš, co je v té sutě a děláš to, tak to jakoby se tak stane, jo, to není nic složitého. Tak jednoduché to není, jako, ale tak jsou samozřejmě spousta tady taky píšu v té knižce jako strašně moc jako různých interpretací, jako jak si člověk jako interpretuje ty suty, pokud vůbec čte ty suty, jako spousta lidí, které jako vychází z jiných textů, že jo, nebo takhle. Takže pak jako spousta jako člověk říká dosahu něco a jako každý tím myslí trošku něco jiného. Ale jakoby na jednu stranu, jo, jako myslím si, že v buddhistických kruzích je tak jako spíše rozšířený ten názor na přesvědčení, že ta moudrost, že to nejde bez té moudrosti a jako souhlasím, že to jde v ruku v ruce nebo jako z hlediska damy. Na druhou stranu jakoby
vys ta story, že, jo, že toho Budhu učili před jeho probuzením ještě ty vlastně ten 7. a 8. stav ho učili nějaký asketi, kteří jako neměli tu moudrost toho závislého říkání, tu Budhovou moudrost, ale to samády měli vlastně bez té damy. To znamená, já si myslím, že jako čistě to samády, tady ty džány nebo ty nemluvní stavy, že v zásadě jako to jde i bez té buddhistické moudrosti. Je to fakt, jako, je to do velké míry, je to cvičení, prostě když budeš jakoby odloučený v klidu, budeš proto mít dobré podmínky, dobrou techniku a jako tu trpělivost, samozřejmě to zabere jakoby týdny, měsíce, tak si myslím, že jako i když nebudeš buddhista, tak to může někdo jako dát v pohodě. Jako nemyslím si, že tam je ta podmínka té dámy, ale samozřejmě jako ten říkáš ten jako smysl nějakého toho jakoby umět vypnout a neřešit ty světské věci, tak to samozřejmě jako určitě pomáhá, protože to pomáhá klidu té mysli. To není jako, že protože je to nějak jako spojení, že to učil Buddha, to je protože prostě, když přijdeš do té meditace a máš hlavu plnou nějakých myšlenek, tak samozřejmě jako jí sklidníš méně, než když dokážeš se od těch myšlenek a starostí odpoutat. Ale to podle mě nemá nic jako společného s demou, to je prostě jako čistě technicky, jakože pokud dokážeš sklidnit mysl, tak dosáhneš jakoby rychleji lepšího soustředění. To je jako čistě technická jako věc. To si myslím, že je nutně, jako ta moudrost jako pomáhá, ale není to, myslím si, že čistě k tomu se má dělat jako bezpodmínečná nutnost. Můžu se sebe zeptat, říkala jsi, že v tom běžném provozu toho nedosáhneš. Co je teda zapotřebí, abychom tady toho dosáhli těch hlubších stavů? Tak je na nějaký hodně dlouhý meditační zásad. Jak dlouhý? Jo, tak to je taková jakoby věc takových debat a názorů, kontroverzí, ale vlastně jakoby v té se píšu, že třeba jakoby si myslím, že a taky tý právě jako interpretace, že pro každého ta džána znamená něco jiného. Jsou taky jako, že light džány, jakože jdu na retreat na týden a pátý den jsem ve čtvrtý, tak to pro mě jako osobně jako to není džána. A pak je nějaký jakoby asi střední a pak jsou zase nějaký úplně jako nejtěžší. Já říkám, že jakoby, když půjdeš na retreat a bude to jakoby dobře, tak třeba jakoby po měsíci můžeš dát první džánu. Jakože to není nerealistický, neříkám, jako, že to dáš, nebo takhle, neříkám, že to kategoricky jako nejde po 3 týdnech, nevím, ale je to takový nějaký, jakoby, jako když někdo půjde a řekne, že to má po týdnu, tak je to, si myslím, podezřelý. Takže jako měsíc, jako myslím si, že jako měsíc třeba na první a třeba 3 měsíce na všechny 4, když to jde dobře. Takže to je dlouhý retreat jako pro někoho, kdo má práci. Nebo musíš mít hodně natrénováno doma. Si zase myslím já, že medituješ pravidelně doma, máš už těch retreatů hodně, chodíš na několik třeba ročně a pak už tam nemusíš být měsíc, protože vlastně už tam přicházíš s myslí, která je dobře připravená, plus, jak říkal Tomáš, je třeba, abys měla už taky moudrost vybudovanou a pak to může jít rychleji. A ty si to dosáhnul jak? Co byla tvoje cesta? Jak rychle? No jakým způsobem a jak rychle? Tak já jsem vlastně byl, jsem ordinoval v Malajsii jako mnich. V klášteře, šel jsem tam jako za konkrétním učitelem. Takže tam jsem jako měl poměrně, myslím si, že tam jsou jako hodně dobré podmínky. A tak. Jo, tady ty časové údaje, které jsem říkal, tak nějak vycházejí trošku jako nejenom z mojí, ale jako i z mojí zkušenosti. Takže takhle nějak jakože v rámci, jakože říkám, když to jde, jakoby statisticky to většinou spíš jako nejde takhle rychle, co se týče jakoby
kolika lidem se to podaří nebo takhle. A když to dá, tak jako je to takhle prostě jako řádu jako měsíců, pár měsíců třeba. Mě zajímalo, prosím vás, na co se chtěl zeptat tady. Jo. No, jak já mám praktický dotaz, mě vlastně jakoby tolik nezajímají nějaký hodně pokročilý stavy, protože já jsem nějaký žádný nedosáhl a docela mě potěšila třeba ta první pro začátek. A když jsem byl na retreatu nebo i na samozásadu, třeba i měsíc, tak mě to prostě, ta mysl se prostě nesklidnila, nebo ona se sklidnila trochu a pak zase se jakoby, a to zase nešlo. A vlastně moje zkušenost po letech nakonec byla, že ty retreaty možná jako vlastně k ničemu nejsou, protože to prostě nefunguje. A Ty jsi nepraktikoval podle mýho manuálu. to ne, protože jsem ho četl teprve nedávno. Ale no prostě mě by asi zajímaly obecné poznámky k tomu, jak se jako člověk dostane do nějaký častý praxe v běžném životě, k tomu, že na tom retreatu ta mysl se sklidní, protože ta moje mysl, já mám inklinaci k nějakému dennímu sníní, k nějakým filmům prostě a když mi dojde energie, tak už se s tím nedá nic dělat a prostě se to tam objevuje. A nevím, jestli má nějaký vliv to, že já mám tendenci to jako hodně, brát to jako práci, jako hodně to tlačit místo třeba nějaký trpělivosti nebo místo toho nechat to, ale to je nějaký můj dojem, nevím. Ale zajímaly by mě obecný komentáře na tohle, prostě na ten přechod od ze stavu 0 do stavu té první žádných úvodovkách, není úplně 0, něco takového. A ještě mám pak potom takový detail jenom... Postupně, já jsem vždycky pak zapomněl ty otázky. Tak jo, tak já si pak říkám ještě jeden technický detail, ale tohle je to hlavní, co by mě zajímalo. Jestli můžu k tomu něco přijít úplně do té hlavní otázky. Ono to totiž tíhne k tomu, že člověk na té klasické verbální úrovni říká, co musím udělat pro to, abych se tam dostal, aby se mi to povedlo a tak dále. A já jsem někdy slyšel, že tam určitý paradox, že džána vyvstává z neuchopování, ze stále stejnějšího pohledu, že vlastně v momentě, kdykoliv my něco budeme chtít, jakmile se tam budu chtít dostat, nebo tam budu něco vytlačit. Já jsem tu knížku nečetl, možná to tam jako píšeš, ale že to je vlastně úplný opak. A z toho vyplývá, že možná jestli je tam nějaký feedback na tom začátku, že třeba říct v momentě, kdy člověk si myslí, že to tam vykouká v tom vědomí, nebo že to tam vytlačí, nebo že podle manuálu, jestli vlastně nedělá všechno pro to, aby se mu to prostě zase jako jemu, tomu do-overy, tomu, co koná, vlastně nepovedlo, protože prostě se to vytlačit nedá. Tak jenom to je navázání na to, jestli tam není nějaký jako fíkl, který... Mě ještě kolem toho víš, jestli vlastně ty džány člověk může dosáhnout spontánně. Jakože ani neví vlastně, jak se to stane prostě. Tak to je... Ne, jako, no, tak postupně, tak tady jakoby jednak k tomu, jak jsi říkal, že to jako možná bereš moc jakoby práci, nebo takhle? Takhle jsi to říkal, že jakože, že to je takový docela, myslím si, že častý jako je, nebo jakoby, co vím, jakože od různých meditujících, nebo takhle, že přesně jako relativně často tak, jako když člověk má ten retreat, ještě k tomu podle mě teda z mým zkušenosti jako ty retreaty takhle, jakože taky ty 2týdenní nějaký jako mahásino takhle jsou jakoby velmi intenzivní, jako zpětně na můj vkus jako zbytečně moc. A že člověk to prostě jako fakt tlačí, jakoby prostě to fyzicky náročný, bolí ho to sedět v meditaci, je to prostě takhle, jako jak říkám, to jako práce. A pak jako paradoxně, třeba po tom retreatu, kdy člověk jako to už jako mentálně jako pustí, jako vypustí vše konec, tak tam meditace je najednou jako nejlepší a třeba někdo dosáhne nějaké věci, které nebo zažije nějaké věci, které předtím jako nezažil, že vlastně ta meditace je rázem lepší. Takže určitě tady to je hodně, jo, jakoby nastavit si ten program tak, aby to bylo jakoby příjemný, aby to bylo jako, aby byl jako nějak mentálně v pohodě, aby tam nebylo jako, aby to nebylo do té míry intenzivní, že vlastně jako trpíš. Zase, jako jsi říkal, že si čet ten manuál, ale jakoby tam to jako říkám, že prostě ta džána jako vlastně je jakoby příjemná extáze, to vyvstává z toho, jakoby, že ta meditace je jako velmi příjemná. To znamená, pokud jakoby je ten denní režim nebo ta meditace nastavená tak, že vlastně to jakoby je těžký, že tam tak jako trpíš trošku v té meditaci, tak jako pak těžko ta džána se stane.
Takže určitě v tomhle smyslu jako určitě, jak říkám, vzpomínal, jako nastavit si ten režim tak, který je jako dlouhodobě udržitelný na tu dobu, jakože to není, že člověk jako prostě po týdnu jako vyhoří a jako bolí ho kolena a všechno a prostě už jako chce domů a prostě tohle. Nastavit si to tak, jako aby prostě to bylo jako příjemný jako pro toho člověka. No a jako brát to tak nějak jako s nadhledem, prostě jako prostě, no to je taky těžký jako říct direktivně, nebe to jako práce, jakože člověk samozřejmě jakoby to chce dělat pořádně a to nejde jako nějak přikázat, ale jakoby, jo, určitě myslím si, že pomáhá tomu nebejt jakoby, jak to říct, no, nebejt v tom jakoby nějak mentálně zatětej, nebrat to takhle nějak jakoby militaristicky, prostě musím meditovat x hodin denně a takhle. No. Ještě něco tam bylo potom, jo, že máš tu neklidnou mysl na těch retreatech, nebo jak přechod z běžného života na retreat? Já jsem zmiňoval, že mám denní snění často, že jako jo. ta mysl má jako takový unikový mechanismus, že do toho propadne a pak to může jet klidně hodiny a prostě, no, ale ono to s tím souvisí, co jsi říkal, že ty nás tak nějaký únavy, třeba nějaký plačení, no. Ale jakoby tohle, já mám třeba taky, takže, nebo měl jsem, takže to si nemyslím, že nějaký jakoby problém, že bys prostě měl, na to neměl mysl nebo tohle. Jak říkám, třeba jako pro mě, když se z toho mám můj zkušenost, tak jakože pro mě třeba, když vemu to období, kdy jsem jako poprvé se dostal do těch žán, tak to bylo fakt, že první 2 týdny jako peklo, což jako paradoxně odpovídá tomu období, co jsou většinou ty retreaty, že takhle jakože 2 týdny, třeba pro kdo jako jede jednou za rok na 2 týdny na retreat, tak ty jsou jako prostě nejtěžší, protože člověk má jako, že ty nýberená, jako smysl, žádost tohle a ještě nemá to samé, tam to jakoby, že člověk je zvyklý strašně na ty smyslné požitky, na to jakoby prostě má chaotickou mysl, mobil, tohle, tamhleto a tak nějak jako ho to aspoň do nějaký míry jako uspokojuje, nebo mu to přináší nějaký jako příjemný pocity a pak jako předne ten retreat a tohle všechno jako zavře a nemá jako nic a nemá tohle a nemá ještě ani to samády. Takže to je jako strašně těžký a ta mysl jako prostě to je těžký zvládnout a vlastně jakoby ten jakoby trik je jakoby nahradit ty smyslový, světský jako požitky nebo příjemnosti tím meditativním samády, že to je jakoby strašně příjemný. Ale to jakoby chvíli trvá, takže ze začátku je to ten boj, ale pak když jakoby to trošku nějak jako člověk překoná, to samády se začne zlepšovat, tak on si může jakoby nahradit jakoby ty příjemné požitky jakoby tou meditativní nějakou jako blažeností nebo takhle, i když to ještě třeba není žádná. Takže pro mě to bylo třeba jakože 2 týdny, jak říkám, peklo a já jsem prostě jakože chtěl jít domů a jako to. A pak tak jako nějak jako se může, když to jde, tak jako se to sedne v tom smyslu, že ty nýbaraná, ty překážky, to smyslná žádost a neklid a takový jako trošku jako ustanou. A ta meditace se jako prohlubuje a no a pak jako to prostě může přijít jako, že ta džána a pak už je to toho, ale jako říkám, nemyslím si, že takový nějaký, jako, že když máš pocit, že v běžném životě nebo když jdeš na retreat na pár týdnů, že jako strašně moc přemýšlíš a máš denní snění nebo takhle, nemyslím si, jako, že bych to bral jako nějaký odrazení, že prostě na to nemáš mysl nebo takhle, tak já jsem to měl úplně stejně. Myslím si, že jde to jako prostě překonat. A jako úplně, co se týče těch konkrétních, tak to je asi na strašně dlouho, jako všechny typy, které mám, tak jsem napsal do toho manuálu. Takže asi tak, jakoby, jestli chceš úplně nějaké konkrétní věci, tak klidně mi jakoby napiš nebo něco a můžeme to pořešit jako individuálně. Mě k tomu ještě napadlo, že mě zaujalo v tom manuálu, že ty jsi tam zmiňoval, jestli to říkám správně, že může pomoct, když tam jste třeba unavená nebo něco, a že jim může pomoct nasměrovat k něčemu, co není vyloženě překážka, ale není to ani vyloženě meditace, ale je to třeba neutrálního. To si myslím, že by mi třeba bývalo i pomohlo, kdybych tohle zkoušel. Jo, myslím, no, to je takový efekt, že jakoby často mi přijde, že
to nechci myslet jako negativně jako s tím učitelem, ale zažil jsem tak učitel, že jsou jako velmi přísný v tom, jako že na tom retreatu je to až moc jako idealistický, jakože nemůžeš přemýšlet o světských věcech, jako o práci, o ničem, v podstatě nepřemýšlet o ničem, což jako nejde, jako pokud nejsi v druhý džáně, tak vždycky jako o něčem přemýšlíš a je to v pohodě. I jako jsou suty, kde Buddha říká, jako, že nebo jako to není o tom nepřemýšlet, je to o tom, o čem přemýšlet, ale že když říká, když mám myšlenky o odloučení, jako renunciation, myšlenky jakoby non-evil, jako meta, nebo něco takového, jak to říct česky, tak vlastně je to v pohodě a nic mi nehrozí a nemusím se něčeho bát, takže jako takovéhle myšlenky jsou dobré, takže tak. Teď jsem se zapomněl, co jsem pověděl. Honza, můžeme Honzovi už? Jo, dobře. Tady to, ten takový přístup, jakože vlastně nesnažit se nechtít něco, nebo možná jako je to přehnaný, ale jo, jsou takový jakože rady nebo představy, že vlastně to je kontraproduktivní, že by se člověk jako neměl chtít tu džánu a neměl by se o to snažit, že to je vlastně překážka. Tak v tomhle já úplně jakoby, nesouhlasím možná silný slovo, ale chápu to trošku jinak, protože třeba jakoby, že když se podíváte jako zase 8.11 dneska, tak jakoby správný úsilí, když si přečtete jako definici správného úsilí, tak jakoby, já to znám po angličtině, tak prostě he's jako ardent, resolute, he strives, jakoby, to znamená jakoby, tam to není jako, že to máš nechat jako plynout, tam je jako, že fakt máš jakoby usilovat, jako snažit se a tohle jako rozvíjet ty blahodárné stavy, jakoby zanechat ty neblahé stavy a tak dále. Ale takže jako samozřejmě, když tam jako, když ti to jde do té meditace, že místo toho, abys jakoby praktikoval tu techniku, aplikoval tu techniku, tak přemýšlíš o tom, jako dosáhnout džánu, nedosáhnout džánu, tak ti to samozřejmě jako brzdí. Ale jako mimo tu formální meditaci, pokud jako nejdeš na ten retreat s tím, jakože jdu jako makat a je to jakoby ten cíl, jako nevím, nibbána nebo džány, tak myslím, že to jako v pohodě, nebo tak to jako má být a i v těch sutách to tak je, jako že ten člověk jako má se o to snažit a má usilovat. Takže na tomhle si nemyslím, že je nic špatného. Já si dovolím s tebou souhlasit, protože já jsem se taky vědom toho článku, té stezky, který se nazývá správné úsilí a myslím si, že kdyby jsme se jako neměli přeženout to správné úsilí, tak nejsme tady ve čtvrtém patře, jsme třeba dole v té hospodě a opíme se. Takže jako úplný to rozplyznutí, to jako mi není blízký, to si myslím, že takhle není. Jenom si říkám, že to je možná i ta moudrost, jak se říká, není džány bez moudrosti, ni moudrosti bez džány, nebo obého, kdo se zhostí, je v blízkosti nibbány. Že vlastně i to opouštění moudrý, já bohužel, nebo prostě nemám tu zkušenost, opravdu ne, ale tak jak na tím člověk přemýšlí, že tam je to moudré jako nekonání v tom smyslu, že vlastně i to rozvíjení toho prospěšného je opouštění jakoby všech jevů při té meditaci, že ono vlastně stejně člověku podle mě nezbyde. Někdo mi říká, že vlastně to hlubší soustředění je to, že vlastně mysl je si vědomá postupně jemnějších a jemnějších objektů. Takže vlastně i tělesnost už je hrubá, i dech je hrubý, můžou tam přijít nějaký ty limity, až je tam to, že vlastně najednou tam není nic, k čemu by se ta mysl stáhla, co by mohla referovat, což mně připadá, že to je jako to, čem ty mluvíš, to vypnutí. A teprve jako retrospekcí si uvědomí, že tam nějaký takovýhle stav byl nějaký okamžik, nebo něco takového, ale že já si jenom říkám, že spousta lidí, ano, řekne si, prospěšně chci meditovat, ale jakmile začne meditovat a tlačit tu džánu, že to je vlastně možná úplně kontraproduktivní, že ona jako nastává postupně tím jakoby hlubším a hlubším norem, který vychází z opouštění. Ne z toho, jako já tlačím džánu. Jako když... Jakoby, já bych to řekl tak, jako, že člověk by mě, jakoby, ta džána, jakoby, jediný, co člověk může dělat, je snažit se co nejlíp jakoby, exekovat, jakoby, aplikovat tu instrukci, techniku. To je jako vlastně maximum, co může dělat. A pak co se stane, nebo nestane, to jako už neovlivní. Člověk jako nedá džánu tím, že si řekne, jako teď to dáme. Jakoby. Prostě jediný, co může dělat, je co nejlíp jakoby, aplikovat tu metodu, tu techniku, pokud je správná.
a pak jako se to buď stane nebo nestane. Takže jako v tomhle souhlasím. Na druhou stranu takový ten, říkám, nevím, jestli je to úplně přesně to, co ty říkáš, ale někdo taky takový jako názor, jak říká, že to vlastně jako dosáhneš tím opuštěním. Jako nemám takovou zkušenost, podle mě ty džány jako projdeš tím, jako že ta meditace jako jde hloubš a hloubš tou jako kvantitou a tou správnou metodou a jako, že se tam jakoby vnořuješ hloubš a hloubš, ale nedostáváš se tam tak jako, že takový to, jako ta mysl, ty hrubší stavy jakoby sama opustí tím, že se dostane hloubš. Není to jakoby, to není jako, že to jako vymyslíš, že si řekneš jako, no, jak to říct. Jako myslím si, jako tady tu interpretaci já často jakoby slyším od těch, co prosazují takový ty lehký džány. Že pak si myslím, že mají takový ty, jakože vlastně je to strašně jednoduchý a za 4 dny na retreatu jsem ve 3. džáně, protože to jako mentálně opustím a jsem tam, jako nemyslím si, že to takhle funguje. A tady byl dotaz, že byste tam dostal spontánně do lesa a jako má správnou techniku, tak pokud tomu dá ty podmínky, tak pak je jako jedno, jestli jakoby vědomě si řekneš dosahu džánu nebo ne, tak se to jako může stát. Ale musíš, ale jako součástí těch podmínek je, že to jakoby vědomě rozvíjíš to soustředění. Takže v tomhle smyslu záleží na tom, jak to myslíš, jakoby, že pokud to myslíš tak, jako, že člověk vlastně jako nic neřeší a najednou dosáhne džánu, tak to jako ne. Ale pokud tak, jakože budu praktikovat tu anapanasati tímhle způsobem, tak pokud ten způsob je jako správný k tomu, tak pak ať to řešíš nebo neřešíš, tak to džána může přijít. Je to jako čistě jako jenom, jestli tam jsou ty podmínky pro to, aby nestalo nebo ne. A to, jestli ty jako myšlenkově chceš nebo nechceš, to není to z těch podmínek, to je jako irrelevantní. Já mám otázku, kdy si tam představit tu nibánu, to vystoupení z samsáry. Když člověk medituje, pak se dostane třeba až do toho 9. stavu, pokračuje v meditování, aniž by se na ty stavy fixoval a pak teda se buď je arahant nebo není. Tak nějak si to představuju, nebo to vidíš? Po vystoupení z toho stavu? Po vystoupení z toho, nebo? No, po vystoupení z toho, nevím o tom nic, nevím o žádných nic, četl jsem tvoji knížku, ale mám z toho mnoho let takový nějaký pocit, takže jenom jestli jak to vidíš, ty po vystoupení, ten 9. stav, to tady člověk je, že jo, takže když z toho člověk vystoupí, tak existuje dál a pak medituje a je to třeba znova nebo ne, ale po určitý době se člověk, myslím, teda nějak dopracuje k tomu, že je připravený, že se příští den narodí. Ta cesta k tomu vede nějak takhle skrz těch 9 stádií a pak, nebo to je někde jako, nebo nevím, jak to formulovat. Tak jak to, já to chápu, tak není potřeba jako mít těch všech 9, jakoby k tomu dostat se do nibány, určitě. Jakoby, říkám, zase budu se odkazovat na suty, protože jako kdo já jsem, abych něco říkal ode mě, za to snažím co nejvíc držet to, jako co říkal Buddha, což je v těch sutách, tak tam vlastně jako určitě člověk musí jakoby splnit tu 8dělnou stezku, že jako aby dosáhl nibány. A ten poslední faktor, ta kulminace toho je samády, což jsou ty džány. Takže myslím si, že ale jak já to chápu, tak minimálně jakoby aspoň ta první džána, jakože už první džána se dá říct, že to je samády. Takže myslím si, že jakoby aspoň ta první džána je potřeba jakoby toho, aby někdo dosáhl nibánu, ale určitě ne těch všech 9. Jakoby co se týče nibány, tak úplně nebyla přímo otázka na to, ale asi je to podstatný, tak jako, že jsou různý asi pochopení toho, co to je, jakoby, jak já to chápu, tak vlastně, že jsou 2 jako typy nibány, nebo Buddha mluví o 2 jako nibánách. Jedna jakoby se zbytkem, což je těch 5 agregátů těla, prostě to
to současné jako bytost. A v tom smyslu jako ta nibbána jako během života je jako absence lobha, dosa, moha, to znamená absence to jako chtivost, nenávist a slepenost, absence toužení, absence nevědomosti, to znamená, je to jakoby, není to nějaký jakoby, myslím si, že nebo, jak jsem já to třeba vnímal předtím, než jsem byl míchanou, tak jako mám pocit, že je to nějaký jakoby prostě permanentní jako stav nějakého blaha nebo něco takového. Je to prostě jako absence těch, jak Buddha říká, nějakých jako nečistot mysli, nebo takhle. To jakoby celý, jakoby, protože to jsou zase zpátky k tomu závislému zíkání, ale Buddhy tady ty jakoby nějaký jako toužení a ulpívání a připoutanost a chtivost, nenávist, sesapenost, to jsou ty jakoby podmínky, kvůli kterým potom jakoby po smrti, pro spirituál po smrti to vědomí jako pokračuje dál. A když je jako odstraníš, tak po smrti to vědomí nepokračuje dál. To je celý. Takže to je jeden jako typ náry, že jako absence těch nečistých mysli a potom ta nibbána po té smrti, zase, jak to chápu, tak je to prostě jako ustání existence. Já k tomu dám jako nejlepší příměr, jako když vezmete nějakého materialistu nebo agnostika, nebo jak to říct, který má představu, jako, že prostě je jenom jeden život a prostě potom umřeme a pak jako není nic, prostě ani tělo, duše, nic. Tak tady to je nibbána. Jakože pokud by měl pravdu, pokud by to tak bylo, tak to nibbána prostě nepokračuje jako být nic, vědomí, pocitování a ustání existence prostě. A ještě se vrátím asi na začátek, jak jsem říkal, co se týče ustání vnímání, pocitování, tak tam často jakoby v sutách je to spojené s tím jako s větičkou, že potom, co dosáhne ustání a vnímání a pocitování, takže jakoby zase a to všechno načný v angličtině, ty suty, takže jakože to dosáhne a pak any things are destroyed by seeing with wisdom, jako a jeho základy jsou odstraněny skrze vidění moudrostí nebo něco takového. Takže je taková jedna jakoby teorie, že vlastně jakoby, když to člověk dosáhne, tak hned potom, co vystoupí jakoby arhat, že to jakoby zničí ty základy. Nemyslím si to a nemám tu zkušenost a nejsem samotný teda. Jsou i jakoby jiný suty, nebo spíš jako jedna, která je taková dost skrytá, takže člověk musí číst všechny, aby o tom věděl, kde jakoby z který plyne, že to jako nemusí být. Takže nemyslím si, že to je tak, jako že třeba to ustání, nebo jakýkoliv stav samády nezaručuje jakýkoliv jako dosažení, co se týče toho, jestli někdo arahant, anagámi nebo někdo. Myslím, že to jako jsou jakoby dvě oddělené věci, je to k tomu jako podpůrný, protože má člověk to samády, který jakoby umožňuje ten hlad mít hlubší a zase třeba může to pomoct v tom odvrácení a tak dále. Jakoby může to pomoct a jakoby dobrý základ pro tu moudrost, ale není to jako automatický, není to jako garantovaný. To je přesná odpověď, co se mě zajímalo. Jestli. Já mám skeptický příspěvek, mám za to, že dosážením žán, ať už rupa nebo arupa, se nedostaneme do proudu. A učitelé, jako byl Ajahn Chah, nedoporučovali svým žákům, aby žány pěstovali. Nedoporučoval bys ty nám, pražským nebo západním buddhistům, spíš se soustředit na praxi vipassana nebo metta? Jo, a co je teď dotaz? Jako, co si není lepší ty žány tak nějak upomenout a věnovat se naplno meditaci vipassana anebo metta? Jo, jako, jak říkám, souhlasím s tím, že to samotné dosažení těch samády stavů džán nebo takhle jako negarantuje, nerovná se jako stream entry nebo něco. Ty přístupy, a jako nejsem expert na tajskou tradici, ale vím spíš to jakoby takhle to mahasi nebo takhle, takový přístupy, který nějak jakoby pozadňují to samády. Nemá to vůbec žádnou podporu v sutách. Říkám, vycházím ze sut, jakoby ty 4 džány jsou jako snad nejvíc opakující se prostě věc v sutách, co existuje. Vždycky, když je to zmíněné, tak je to míněné pozitivně. Je to prostě jako definice posledního článku 8dělní stezky. Jako neexistuje žádná jako suta, podpora názoru, že jakoby džány nebo samády jsou nějaký jakože
Jako souhlasím s tím, že nejsou nutný třeba k tomu, aby člověk dosáhl jako nějak jako streametry, zlatopana nebo takhle, no. Ale určitě si myslím, že to tomu jako pomáhá. Je to prostě jako síla samády paňa. To samády jsou dělané tak když to otočím, tak pokud se shodneme, že jako 8dělná stezka je nějaký jakože dost jako základ, budhovy nauky, tak kde jsou tam džány? To je vrcholení. Jako celý ten 8 článek jsou 4 džány, kde je v 8dělní stezce vypasaná. To je to, co my říkáme ve finančním světě talking his book. Vlastně zase děláme graci. Žádný prostě to je. Ne, jakoby, já neříkám, že to je jako jediný, jakoby, já neříkám, že to je jakoby víc důležitý než moudrost nebo takové věci, ale jakoby nemyslím si, že ten názor, jako, že nejsou důležitý, tak jako nemá to podporu těch sutanech. A ta vypasaná v té 8dělní stezce je tak někde jako skrytá, někde v samé saty nebo takhle, ale takže, jak říkám, jakoby na takovou tu debatu většinou, jako samata versus vypasaná jsou, jak to chápu, jsou důležitý prostě obě. Jde to jako v ruku v ruce. Tak, teď se vlastně, to byl takový mostík pro mě. Když se zeptám teda ještě na jednu věc, která se týká džán. Někde jsem četl, že je vhodný, když se tam člověk dostane, tak trénovat procházení mezi džánami, jakoby prostě nahoru, dolů, nebo prostě podle rozhodnutí jako být v nějaké džáně nebo se posunout. Jedna věc. A druhá, že není vhodný, když člověk z toho vystoupí náhle, jakože by měl vystoupit na základě vlastní vůle, ale ne tím, že mu třeba zazvoní meditační budík. Že tím se jakoby špatně potom dostává zpátky a dobře se to jako neusadí, Co si o tom myslíš? Tak je nějak se 200 nebo kde to je ten zdroj? To už si nepamatuju. No je to, že Buddha třeba prošel ty džány nahoru a pak zase zpátky dolů a pak zase nahoru třeba k té čtvrté. Jo, jakoby to procházení nahoru dolů, jako z mého pohledu je to jako dobrý skill, jako nice to have, prostě, nebo je to, jo, je to jakoby prostě fajn schopnost na to mít, ale nemyslím si, že to je nějak jakoby, jako pokud někdo jakoby nástroje ovládá ty džány, tak to jako automaticky má, jakoby ta definice toho je ovládat, jako že tam může kdykoliv vstoupit, vystoupit. To znamená, on si může rozhodnout, jako chci 1, 2, 3, 3, 2, 1, to je vlastně jakoby, pokud to ovládá ty džány, tak to jakoby automaticky má. To já si myslím, že by se to hodilo právě proto, aby se tam člověk snadněji dostával do těch džán. Že si začátku nejsou jako... Že to vědomě z toho bude vystupovat. No a že si protrénuje to procházení, aby se tam potom, když příště medituje, aby se tam snadněji dostal, takže to je jako vhodný. A plus to vystupování, že je vhodný jako volně. A jako z praktického hlediska, jak říkáš, jako, že to, když tě zbudí budík, nebo že z toho prostě, pro mě to je jako, že když otevřeš oči a přestaneš meditovat, je to jako v pohodě, nevím, nenapadá mě jako nějaký problém s tím. Jako samozřejmě, jako, že když člověk medituje, tak to dělá trošku jako systematicky, takže se jako rozhodne, ok, skončím. Jo, ale jakoby nemyslím si, že to významný, jako nevidím, že by to mělo nějak jako negativní vliv na tu praxi, kdyby to bylo jako, že prostě skončíš, protože ti zazvoní budík. Myslím si, že jako ta mysl, když prostě že ta samády se prohlubuje tím, když ta mysl je v tom stavu. To, jak z něj vlezeš, si myslím, že je marginální záležitost. Myslím, že možná taková zajímavost jenom, není to úplně nic podstatného, ale zaznělo tady a teď doufám, že to interpretuji správně, že
Nirvana je ustání existence, si řekl. Aha. A mně se vybavuje právě suta z Majjhima Nikaya, myslím, že to je 63 nebo 64, Malukya suta, kde se prostě nějaký mnich ptá Budhy na 10 otázek, který jsou jako metafyzický a Buddha mu říká, že on tohle vůbec neučí prostě. A mám právě dojem, že některé z těch otázek byly, že se ptá, jestli je nirvana existence, neexistence, existence a neexistence a neexistence a neexistence. A Buddha říká k tomu, já se vůbec nevyjadřuju. Takže právě jestli je správně říkat, že to je ustání existence. Jo. No, trošku jakoby v jakém to je kontextu řečení, tady to docela odkazuju, to je vlastně suta, nevím si asi, která to je, možná něco jako Majjhima Nikaya 111, a nejsem si jistý, kde vlastně, myslím, že to není Buddha, ale Ctěný Sáriputa jakoby říká, že Bhava Niroda je nirvana, to znamená jako ustání existence je nirvana. A ten kontext, který ty zmiňuješ, tak já si myslím, že to jakoby právě jakoby je v kontextu, že víš, jakoby, druhá jakoby vznešená pravda, že jakoby toužení, co je ten důvod toho utrpení nebo původ utrpení, toužení po smyslných prožitcích, toužení po existenci, toužení po neexistenci. A to je to jako, že zase historicky jakoby v té době Budhy měli různý ty filozofický nebo asketi, ty skupiny jako různý jako názory. A ten jeden byl jakoby ten názor tý jako existence, to znamená, jako, že existuje to já, existuje nějaká ta entita a nějaký jakoby ten protipol byl jako zase, že vlastně taková jako relativizace všeho, že jako neexistuje, že vlastně to je všechno nějaká iluze, neexistuje. A myslím si, že v tomhle kontextu je ta Buddhova odpověď, že jakoby nedává smysl jako filozofovat, nedává smysl filozofovat jako říct, že v Nibáně ten mních jako existuje, neexistuje, protože vlastně jakoby to předpokládá, jako tady ty odpověď předpokládá, že nějaký to já a že ty ho buď existuje dál, anebo že ty ho jako zase anglicky annihilate, jako ty ho jako zničíš. To je vlastně jakoby ten původ tady toho jako toužení po existenci, toužení po neexistenci, že jako jeden ten názor, že to já existuje a existuje na věky, nebo něco takového, nějak ho osvobodíš to já, a druhá jako, že to já existuje a ty ho jako zničíš. Ale Buddha říká vlastně, to já vlastně jako vůbec neexistuje in the first place, jako to já prostě tam jako není, je tam jenom ta podmíněnost a jako nějaký podmíněný proces a ty tou praxí ho zastavíš a ustane to. A v tomhle smyslu je to ustání existence, ustání toho procesu, nezávislého, toho nejá, neosobního procesu. Takže jakoby jde o ten kontext, že v nějakém kontextu se... No. Spíš se to myslí asi tak, že to vlastnění toho já dává dojem té existence, jakoby, a pak když to vlastnění je zanecháno, tak to je jakoby z toho pohledu v podstatě dání té existence, ale není to jako doslova, že to je zničení, tak z toho vlastně si tady. Jo, já myslím, že přímo jsou ty vlastně, jak říká, že to je jakoby, že to je ten limit těch slov, možná, že se to jakoby řekne, že to v podstatě jako neexistuje, ale není to myšleno. Jo, já to chápu tak, že to je vlastně jako, že ten Buddha říká, že jakoby ten svět jakoby inklinuje ke dvou extrémům, buď jako, že to já existuje a jako, anebo že jako ho zničíš, ale jako oba ty extrémy jako vycházejí z předpokladu, že to nějaký já je, a on vlastně říká, není to trvalý já, je jenom to závislý vznikání, nějaký proces a ten cíl je ho jakoby ustat. Už ještě mě zajímavé, si řekla, že vlastně když jsi přijížděl z toho Rožmitálu, tak vlastně jako tady ty podněty, že Rožmitálu? No, takže jako ty podněty tady jako hodně, jako nějak, nevím, prostě, že to je jako velký rozdíl, jako versus třeba les versus to město. A jako v čem teda, jako když vlastně máš takovouhle schopnost, tak to můžeš vlastně využít třeba i v tom městě, že jako hodně dobře, jak to můžeš jako efektivně využít v takovémhle stylu života. Jo, jako využít to můžeš,
samozřejmě, ale jako nepomáhá, dlouhodobě to nepomáhá tomu, abys ten stav jako držel, prostě je to jako rušivý no, prostředí. právě, protože jako já třeba jako nejsem člověk, který by šel do té jeskyně, ale chci jako žít v tom městě hodně klidným životem a nemyslím si, že to nejde, myslím si, že to jako jde, že není cílem, že se někam zavřít, ale žít jako v tom kontaktu s těmi ostatními lidmi, tak Jo, to je za tebe. jo, jako jde to žít v klidu, ale nemyslím si, že dáš Džány. Jakože to byl kontext, který se bavíme o Džánách, tak jakoby jde to žít nějakým jako meditovat a toho žít v klidu, ale jako pro mě to není jako osobní nebo tak, ale prostě jako není to, i když to budeš dělat nejlíp, jak to dovedeš, tak to prostředí jako jakoby velký vliv, prostě to jako nezměníš, prostě ty věmy prostě do tebe jdou těma smyslama, to jako nevyrušíš a když prostě budeš žít jakoby v běžném životě, v běžném světě, tak si myslím, že to prostě je to, jak říkám, je to o těch podmínkách, tak jsou to podmínky, které prostě nejsou dostatečné na to, aby ta džána se stala. Takže ale tím to nechci jako odrazovat, můžeš mít jako super meditaci, jakože neznamená to, že když někdo má džánu, tak jako špatný, nebo že to je nedostatečný, ale prostě jakoby k těm hlubším stavům je to, jak říkám, ta první, ta název nebo definice ty džány říká, že je zrozená z odloučení od tady těch jakoby světských věcí, prostě jakoby je zrozená z toho, že jsi někde v lese o samotě a medituješ. To je to odloučení. My jsme měli před pár týdny ve studiu zápis do Guinnessovy knihy rekordů v délce Stojí na hlavě. A tak mě napadlo právě, že třeba kdyby si dostala takhle jako v Praze do džány, víš, že bych to domluvil a taky bychom povolili ty rozhodčí a mohli bychom tě tam napsat taky. Víš, že zkus to? Jo, to je jedinečný. Je otázka, jak někdo zvenku pozná, že jsem se dostal do džány. Můžu se ještě zeptat, co tě nemotivovalo teda vrátit se zpátky do běžného života a nezůstat v tom klášteře? Jsem čekala dlouho tuto otázku. Konečně. Já jsem to bude první. To bude závěrečná, pozor, jo? To bude závěrečná. Souhra různých věcí. Byl jsem jako v nich v Malajsii. Asi to nechci komplikovat, ale tam je problém s vízama a nějakým prostě výsledkem nějakých věcí jsem dostal jakoby do životní distance z toho být v Malajsii, prostě mě deportovali, vyhostili. Takže nemůžu vlastně jako nevím, jak to funguje, ale jakoby poslední jakoby oficiální verze, že mám jakoby blacklist na neurčito na to vstup do Malajsie, kde vlastně ten můj klášter, jako mi to přišlo, jako, že to dává smysl, nebo kde jsem chtěl praktikovat. Takže pak jsem jakoby skončil jakoby mimo Malajsii, v Thajsku a takhle. A no, tak je to nahrávání, kdyby to nebylo nahrávání, tak bych byl možná. To pak řekneš, než to vystřihnu, ne, to je jedno, prostě jakoby, to jako nechci zatěžovat nějakýma těma, ale jakoby, jak jsem říkal, jakože pro mě ten přístup do mě jakoby nějaký jako raný buddhismus, jakoby ty suty, vlastně ještě i ty suty některý jakoby v nich nemám důvěru. A vlastně čím díl jsem byl v nich a čím víc jsem měl tu osobní zkušenost a řekněme v té praxi, tak tím menší důvěru jsem měl jakoby v Theravadu. Nepovažuji se za Theravadovýho buddhistu, takže pak tak jako bylo trošku jako divný být Theravadový mnich, když jako člověk jakoby nemám důvěru v tu doktrínu Theravadovou, stejně tak úplně jako v tu sangu. Takže vlastně nějak kombinací těchto věcí mi přišlo jako víc fér. Jakoby vlastně od začátku, co jsem byl v té sanze, tak pro mě to byl takový jakoby konflikt nebo jako kombinace, že ta praxe jako taková, ta doma, já jsem hodně jako četl suty, prostě během 7 měsíců prvních jsem přečetl všechny suty od začátku do konce. A jako, takže jsem se hodně věnoval sutám a té meditaci, tak to je jako super a strašně mi to jako fungovalo a to je super. A na té druhé straně byla jakoby to formální mistí součást
prostě v té Asii, to je prostě jako náboženství, to není jakoby, že tam to je ještě trošku jiný, takhle než když jako na západě a lidi zajímá jako víc ten obsah, tam to je prostě jako fakt Theravada Sangha, to je prostě jakoby nějaká jakoby církev nebo jako to. A tady to mi nikdy nějak jako moc nesedělo. No takhle, to bylo, co bychom to třeba, já nevím, jakoby zavřeli a pak ještě v kuchyni se můžeme pozeptat na další věci, jo, že bychom tak je 9:30, což jsem zvažoval, že to bylo jo. Tak jo, tak Díky. děkujeme, že jsi nás navštívil. Já děkuji za pozvání. Děkuji.